Dominiku, ty tlusťochu jede. Přestaň se válet a začni makat. Mám pro tebe bloges výzvu. Kolik tohle video bude mít likes, tolik se dáš z dřepu. A vynásobím ti to 3 za ty keci furt. Bloges výzva! Hashtag a makejte s náma. Až do konce května. Který co jsi tenhle týden vlastně všechno podnikala? Cvičila jsem intenzivně, držela jsem detox, good food store, no. To běhání, no, to jsem úplně nestíhala, jako to musím přiznat. Musím to naběhat si příští týden. A nahradila jsi něčem aspoň? No, Nike tréninkem a pilates. A Dominiku, co ty, jak se cítíš? Jsou to blbý 3 týdny, ještě to se jako nepozná, to se stejně nevíc, co to poznáš po 3 měsících. Jako to potom je úplně prepadlé z toto. Líce, ne, jako úplně jsem Dej si ty brýle, ať vidíme rozdíl. Koupil si s větší mikinou, vypadáš úplně. Ne, tak 15 kg. Dominiku, jako to je esko, to se chystám prostě. Dneska si dávám, toto bylo moje posledné jedlo, dávám si prháňací čaj večer a od zítra mám neru na 10 dní, takže... Dominiku, ale preháněj to s preháňacím čajem, abys to neprehnal s tím preháňačom. Jak se cítíš teď po tom, co jsme drželi takovou jako hladovku? Je ti líp, jsi lehčí? Cítím se moc dobře, hlavně mě baví, že takhle jakoby fungujeme skupinově, že se podporujeme, že chodíme spolu na cvičení, vystřídali jsme i spoustu nových cvičení pro mě, což je jako hodně inspirující a jsem nadšená, spokojená, těším se, že to bude pokračovat dál. No nás čekají samý příjemné věci, už budeme jenom nakupovat v dalším díle a na party, takže tady jsme vás rovnou chtěli pozvat. Přihlašte se na Facebooku, na naší bloges výzvu a posílejte ty fotky přes hashtag Bloges výzva! Tady Terezí jsme vybrali speciální ošetření, protože jí trápí především spodní polovina těla, trápí trošku zadeček, trápí trošku boky, takže jsme vybrali ošetření, které se jmenuje rázová vlna. Rázová vlna se používá především v medicíně a nově se zjistilo, že se může používat i v estetice. Má vlastně speciální akustické rázové pulzy a elektromiostimulaci, takže dojde vlastně k rozrušení tukových buněk v podkoží, k vyloučení vlastně těch tukových buněk do lymfatického systému. Celá procedura je nebolestivá a po skončení celé procedury Terezii naložíme ještě i do lymfatických kalhot, abychom vlastně ten efekt té rázové vlny umocnili odbourání těch vlastně odpadních látek z toho lymfatického systému. Tak Terku už jsem uložila do druhé místnosti, kde si užívá svoji proceduru a já jsem si teda taky něco vybrala. Vybrala jsem si takový lifting obliče pomocí téhle baňky. Je to taková detoxikační procedura a protože mám za sebou už detox organismu, tak teď udělám něco pro svůj obličej. Můžu se zeptat vlastně, čem je ta metoda nebo čem je to speciální pomoc, i když se to dělá pomocí té baňky? Tady v této proceduře pracujeme s lymfatickým systémem a s cévním systémem. Pokožka se nám díky tomu krásně prokrví a vlastně i detoxikuje. Tak, tady pro Kiku jsme si vybrali ošetření, které se jmenuje bezbolestná liposukce. Je to liposukce, která je opravdu bezbolestná, takže nebudeme ani nic řezat, ani nic osávat, ale máme tady speciální přístroj, který dovede prohřát tukovou tkáň do hloubky až 3 cm. Tuková buňka se otevře a částečně se vyprázdní do lymfatického systému. Vy když potom zvýšíte dneska, zítra příjem tekutin, dáte si nějakou lehkou aerobní zátěž, stačí nám úplně chůze, tak vlastně dochází potom k vyloučení vlastně přirozenou cestou lymfatickým způsobem. Kiku nejvíc trápí partie, jako je bříško a boky. My tady říkáme bučky nebo okrasné tukové prstence, tak jsme pro ní vybrali bezbolestnou liposukci partie celého bříška a vlastně těch bučků. A tím víme z naší zkušenosti, že dochází k největšímu redukci vlastně úbytku tuku v oblasti břicha a pasu. A mezi tím, než se holky zkrášlí, tak já si zajdu upravit nechtíčky novou metodou Shellac, kterou tady taky v klinice Anděl dělají. Jdeme na to. Už se dostala řada i na nás, Dominik, jsme na klinice Anděl konečně. Já už se teda chodím pravidelně, ale Dominik má hrozně jedno velké přání. Tak co budete dělat, Domčo?
No tak na Dominika jsme se podívali, Dominika trošku zlobí spodní bříško a tady my říkáme půjčky nad kalhotama. Jinak si myslím, že má postavu poměrně pěknou. Tak jsme se dohodli, že budeme dělat bezbolestnou liposukci spodního bříška a těch vlastně bůčku nad kalhotama, což si myslíme, že mu udělá vlastně největší úbytek na objemu v pase. To by ho určitě mohlo teď na léto zajímat a máme vlastně zkušenost, že u mužů, když se zároveň dělá i bříško spodní, i vlastně bučky, že ten efekt je tam veliký. Dominik teda slíbil, že si oholí svoje chlupatý břicho, takže můžeme jít na to. Holky, máte za sebou první proceduru, tak jaký máte z toho pocity? Já pozitivní, jsem nadšená, líbilo se mi to. Nebylo to? Nebylo to, vůbec to nebylo nepříjemný, spíš jako cítíš takový teplo na bříšku a může se u toho i dobře jako odpočítat, takže já jsem nadšená. Tereza, a co ty, jak se cítíš a pociťuješ hned nějakou změnu na sobě? Tak cítím se fajn, bylo to moc příjemný, ze začátku trošku nezvyk a změnu, tak hnedka jakoby jsem cítila trošku hladší ty nohy a těším se na, jak to bude na konci. No. Tak zatím to vypadá, že je všechno hrozně příjemný. Dominik teda dostal od Kristýny bohužel za trest pár dřepů. Něco jsme si pro vás přichystali tam jako na terásce, tak se přesuneme. Pojďte tam. A holky, tady jsme si pro vás na terásce přichystali pár dárečků. Tohle všechno je pro vás. Ale ještě předtím bychom chtěli dát dárek naší kameramance. Mirečko, tady máme pro tebe něco hezkýho. Nový plavečky z CLZ. Z Calcedonie, který jsme ji přivezli z Verony. Mirko, takže do těch bombardáků budeš muset zubnout. Takže máme pro vás takový malý zobání. Naše oblíbený mysli, Mixit. To by dávám cvičme v rytme. A hezky, to mám hrozně ráda, tam jsou takový jako sušený ovoce, je to mrazem udělaný, takže to je hrozně dobrý. A já tady mám další, jako Terec, nahoď baťoch, jo. Jmenuje se to Hoď baťoch. Nahoď baťoch. To si můžeš jít sebou třeba, když půjdeš někam na prem. Ale dej si ho do kapsy, nedávej se ho do baťoch, jo. No a pak jako dále, protože už jsme jako všichni jako zhubli a tak a chceme vypadat dobře, tak jsme našli na Zultu takovou super sportovní kolekci, která nám přišla strašně vtipná. Co tady máme? Jo, my tady máme všechny 3 blogesky. Máme go hard or go home. Tak tady máme nejdřív pro Dominika s Týnou takovou vtipnou věc, že on je můj trenér a Týna je jako podpora. Takže to máme pro Týnu. Pro tebe, Kiko, speciálně chytnu, když to dokážeš, protože vím, že ty běháš hrozně rychle. Máme tady pro vás, holky, takovou super vychytávku, z toho jsme hodně nadšení, se nám to podařilo sehnat pro všechny. Je to objektiv na naše iPhony a vypadáte na tom hrozně hubeně. A protože musíme dodržovat pěkný režim, tak tady máme super lahve, který jste mohli vidět vlastně na Instagramu. Nicole už je používala při svý neře. Ale tahle láhev je super, že si tam do ní můžete dát třeba nějaký ovoce, ananas nebo meruňky a chutná ta voda potom. A my máme novinku tady, která se nám bude hodit právě na grilovačku, kam jdeme na Letnou, kde už na nás čeká Dominik s Kristýnou. Tohle je salát Zinger, kde si vlastně můžete udělat zálivku na různý maso na grilování. Děláš to, Míšo? Česneček trochu, bazalku. A my už jdeme na grilovačku, tak vidíme se na Letný. Týno, Dominiku! My jsme dneska na grilovačce, která je tak trochu za odměnu v dnešním díle, je to závěr a my jsme si vzájemně něco přinesli. Hlavně nám vyšlo počasí a ten stůl, až uvidíte, tak vypadá nádherně a doufám, že to bude i tak jako strašně moc dobře chutnat. Takže Týno, já jsem ti přinesla tady takovou alternativu masa. Na grill, na grill, máme to tam udělaný ze žampionu. A ten losos tam je, ne? Ten je tam taky, ale ty na grill nejíš, jo. Takže aby si nespletla hlavně ty špízy, ty masový s tímhle, jo. To je zakázaný, ale otvírat dneska to dá. Takže víš, až odejdem všichni jako. Já přinesla tekutý věci, no. Tady po grilovačce si dáme limču dobrou. Cider, pro židičky. A na zálivky. Tak už se jdeme smažit. No mě už se to tam pálí, holky. Už se rozpálil grill, tak jdeme na to. Tak jdeme, skoro, že nebudete moc ochutnat, to nás mrzí fakt. Já mám bobra, tady má naše nepekuňkalka, krabičku. Víš, jak chce s velkou bramborou, jo?
Co to máš? Takže na bloges výzvu, ať to vydržíme ještě zbytek měsíce. Ne, do konce roku nevím. No hlavně vy dva. Symbolicky. Ty jsi to povedala ne? No ale já jsem to říkala jenom jí, protože Ona mi moje to povedala, že mentorka. to ví, ale. He, to je reality show tady, takže prosím vás, my jsme si dali burrito, pojďme si teďkom přiznat, když už tady máme tu kameru. Takže my jsme cheatovali a za to pojedeme od pondělí, teďkon speciální dietu 14 denní. A co budeš dělat ty, Dominiku? Za to burrito, co Neru zajtra, mám neru. On dneska dá těch 300 kliků, ne? Znáváme se. Já buchtičky se ještě. A ty neměla pizzu? Terezie měla buchtičky ze do maličky. Jenom půlku jsem měla. Já nečítu, já čítu tu jednu bramboru. Mikalo, nic si neměla? Nic, na co by si jako si? Jo, měla jsem víno a prosecco. Je to natočený. Pizzu nejím, takže asi jsem pizzu neměla. Pizzu si měla, my jsme tě viděli ve žlutej. No, že tady Mikalo, to je blog z výzva, ty jsme hráli volejbal, moc se toho nenahrála. A už tady dáváš malou pustice. Jako Mikalo, styce, podívej na mě, jo. Fresh juice a kde to? To je moje mentorka, vůbec mě Terezie, co na to říkáš, ty hrozný demotivační tohleto. tak si musí odmínit. Jo, Míša už jako A od teďka si pojďme teda slíbit ještě jednou, že prosím vás od teď až do konce měsíce. Jenom jahody, bez šampáňa. Maso je vražda, maso je vražda. Maso je vražda, maso je vražda. Prosím, zavři se. Já jsem si připravila... Ty s hlavou? Já jsem si připravila recept podle Jamie. Tak to měla víc sebou, ne? Tak... Ale já jsem mu říkala, on zrovna měl nějakou akci, ale on se říkal, No loni jsem díky tady bejt. Já jsem volala díky němu loni docela jako